Tak jedem, jedem. No pojeď. Honem, za balónkama. Zaber, zaber. Bác, ježiš. Ježiš, to byla ráda. Zase bereme honem, honem. Tak, už zase brusníme. Dobrý Tomáš, ty jsi teda závodní. Zaber, zaber, musíš se držet pořádně. Pojeď, zaber. Pojeď, no. Krásně jedeš, krásně. Tak čekám na tebe, tak dojeď ke mně, jo? Pořádně, jedem. Pozor, Marečku, ať nespadnete. Ještě, že se nám rozsypaly balónky. Tak, uděláš pápa tátovi? Tomíčku, uděláš pápa?